vyzotoučku a mohli mi očku a hočku dají. Fala, ty seš balík. Fala, ty seš balík. A někoho znáš ještě? Jedí si čiže takové vtají jedí. Jak je to dál? Já mám boty. No. Já mám jenom ponožky. Jo, tak aspoň, že máš ty ponožky. Dej bůj. Já koukám o souseda. Já koukám o souseda. A co tam pan soused dělá? Co tam dělá tak zajímavého? Tam je zbýváma. Myslím, že ti padá něco z houpa. Skládá tam. No. Aha. Řekni básničku. Houpy, kuska jedla. Houpy, kočata jelala kočka. Ale tuhle jsi nevymyslel. Kočka Adam. To ty. No jo, ale ty, co jsi si vymyslel? Jakou jsi si vymyslel? Houpy, kočka jedla po palky. Kočata jelala. Kočka a dala palky. A ještě bavím. A Viliku, jak se teda jmenuje miminko od prasátka? Salát. Nemyslíš salátko? Ne, salát. A co je to salátko? Salát je takové divoké pafé. Jo, to je salát. Ano, salátku. O miminka je salát. Ty jsi teda ale rozumbrá.